Já budu točit kolem jako první. To mám ale štěstí. Prostě miluji klobásky. Je super, jsem dostala právě je. Teda spíš jednu obrovskou klobásu. Mňam. A teď se dozvím, jakou měnku dostanu já. Ach jo, chtěla jsem něco dobrýho a neškodlivýho švába. Možná ještě není pozdě a se s ním zatočím? Ne, to nedovolím. Ty chceš, abych si na tuhle dochutnou věc? Oni smrdí a lezou. Ne, neudělám to. Už tak se jich strašně bojím. Pokud to neděláš po dobrým, tak to děláš po zlým. Čas na trestné kolo. Ne, radši ty šváby s ním. I když tak mám němo zní, pět se vůbec nehodí. Zautočil mi na moji ruku. Ne, s tím jsem fakt nepočítala. Hrozný. Juč, na co čekáš? Je nejvyšší čas, aby ses taky dal klobásu. 100% souhlasím. Myslím, že zpět si udělám hot dog. S lahodnou klobáskou. Koukně, jak to pěkně vypadá. To je to nejlepší, co jsem za dlouhou dobu ochutnala. Klobása dokonale doplňuje chuť pici. Chutáme to mnohem víc než běžné hot dogy. Juče, ty mě nutíš, abych si kousal té dobroty. A já to s radostí udělám. Co si to dovoluješ? Kdo ti dovolil šát na můj párek? Vrať mi můj hot dog. Že se nestydíš. Jí se svý šváby. Já nechci, je jich tolik. A očividně chtějí sníst moji pizzu. Páni, je jich opravdu hodně. Vypadněte všichni. Nechte mi aspoň kousek pizzy. To se není pravda. Oni mi skoro nic nenechali. Tak je to ještě pohodlnější. Ona právě si dala švába. To je noční můra. Zdá se, že se mi něco usadilo v puse. A ne, vypadni. Milá teď má v puse krásný švábu. Můžu teďka točit jako první? Okay. Jsem zvědavá, co tohle kole dostanu. Ale ne, jenom nežížely. A se žvejkou budu spokojená. Hurá, huba bubu miluju. Nádhera. Okay. Teď se jde na mě, bych roztočila kolo. Co? To ne, to není fér. Proč nedostaneš říkačky, jiný slepičí pracky? Jsou nechutný, ošklivý, odporný. Jo, nezávidím ti. Radši, kdyby se rychle snědla. Jo, no, a na co vlastně čekám? Je čas rozložit tyhle žvejky na pice, aby to bylo pěkný a taky moc dobrý. Jsou tak barevné a dlouhé. Bingo. To je nádhera. Tadam. No, jaký to je? Myslím, jestli to fakt povedlo. Jo, vypadá to fakt pěkně. No, jako ty slepičí nohy. Mimochodem, dostala jsem skvělý nápad. Milo bude prostě unešená stípku, který jsem pro ní vymyslela. Co je to za hnus? Ne, tak to už je moc. Radši, kdyby si stytla pedala na pizzu a neházela mi do obličeje. To je bylo mnohem lepší. Proč jsem takhle potrestaná? Mohla bych si ochutnat chuť pici a ne se dusit těma slepičíma nohama. No co, Jouče, líbí se ti to? Je ta pizza dobrá? Tak ty si se mě ještě budeš dělat srandu. Jí si svou pizzu. Okay. To bude hračka. Proč si nedat výtečnou pizzičku? Ta je tak skvělá. Nemyslela jsem se, že pizza a žvejky dohromady udělají nic tak neskutečného. Je to tak dobrý, že nechce ani na sekundu přestat. Myslím, že lepší pizzu jsem už dlouho nejedla. A taky nastal čas na mega bublinu. Jo, to je opravdu velká. Čím větší bublina, tím větší bude výbuch. Bum! Co se to stalo? Kde to jsem? Kvůli té žvejce nic nevidím. To je moje šance. Zbavím se slepičích nohou. Bez nich ta pizza bude chutnat mnohem líp. Juče, myslíš, nic neviděla? Tak to teda viděla. Viděla jsem všechno. A za svůj podvod budeš vždycky potrestána. Ne, doufám, že to něco neděsivého.
Hurá, déšť! To je dokonce super! A jestli to bude dej slepičích nohou? A ne, pomoc! Padá na mě hrom praškových nohou! Jo, Julče, páš fakt vtipně. Okay. Uvidíme, jaká dobrota mě čeká tentokrát. Jo, tak tomu říkám štěstí. Je čas na želé oči. Může nejen jíst, ale taky se s nimi hrát. Podívej, milo. Mám oči na prstech. Tak jo, nezbylo smíchu. Je čas na ochutnávku. No, jaký to bylo? Jsou dobrý? Moc. Jsem si jistá, že pizza bude úžasná. Taky chci nějakou mňamku. A ne, chobotnici. Ne. Jsou tak malé, slizké a nechutné. Ani se nemí představit, jak ta pizza bude chutnat. Prostě si představ, že to bude hodně hnusný. Mílet se nebudeš. Jo, to dokonce vypadá hnusně. Uj. Nezávidím ti. Na druhou stranu jsem si jistá, že pizza s očima bude perfektní. Wow. Dokonce to vypadá zábavně a pěkně. Nádhera. Mňam, to je tak dobrý. Nemůžu se zastavit. Taky bych si dala želé. To by si dali všichni. Závidím sama sobě, jsem si dala tak výbornou pizzu. Teď mi dokonce lezou oči z pusy. Julče, děláš blbosti jako vždycky. Prosím, mám dobrou náladu. Milo, proč nejíš? A já už jsem doufala, že se na to nespomeneš. Ty chobotnice opravdu jíst nechci. Doufám, že mě tam někde neuvíznou. Chudák Mila, na to je nechutné se dívat. Jasně, jsou to chobotnice. Přisávají si jim přímo na jazyk. Julče, myslíš, že je to vtipný? Není, to vůbec není vtipný. Tu máš. O, co to bylo? Jak se to povážila? Aspoň budeš vědět, že chobotnice nejsou vůbec vtipný. To jsi neměla dělat. Vydrž. Jedi teďka nacpu celou pizzu přímo do pusy. Celou. Tak těm chobotnicím určitě neutečeš. To máš. Uj, to je ohavnost. Julče, jsi tak zlá. Nejsem, jsem jen spravedlivá. Haha, dobrou chuť. Rozhodem se na kámenušky papír. Vyhrála jsem. O, ano, hranolky mám fakt ráda. A máš ráda šváby? Ty taky dostaneš. Julče, víš, že podvádění není dobré. Vrať to kolo tam, kde bylo. Jinak ti bude muset dát trestné kolo. No dobrá. A tady jsou moje hranolky. Jich tolik. A tak krásně voní. Nemůžeš dočkat, až to sním. No Julče, teď ty. Jasně. Doufám, že taky budu mít mňamku. Hlavně, ať je to dobrý, prosím, prosím. Ne, cokoliv ne česnek. Strašně smrdí. To je divný, proč tu není? Takže ho nemusím jíst? Podívej se blíž. Od někud se to opravdu táhne smrad. Proč na mě pověsili tuhle věc? Fuj. No dobrá, nejprve musím ten česnek oloupat. Na to dokonce mám speciální krabičku. Nejprve do ní musíme dát všechny stroužky česneku. A za malou chvilku se česnek promění na oloupaný česnek. Hotovo. A z něj se dá na pizze udělat moc pěkný obrázek. Třeba srdíčko. Skvělý nápad. I já s pomocí hranolek vyjadřím se pocity. Radost. Takže nakreslím roztomilý smajlík. Smajlík je mnohem lepší než srdíčko. To určitě. Prostě se po mně opičíš. Moje česnekové srdce už jen se překoná. Ale teďka ho musíš sníst. Ach ne, jak to budu jíst. To srdce je tak krásné. Ty se pořád flákáš. Čas na trestné kolo.
Ach jo, já nemám vůbec žádný štěstí. Nejen, že budu muset jíst pizzu s česnekem, ale budu s ním muset dělat smoothie v mixéru. Mixer máme, takže máš velký štěstí. Jsem zvědavá, co z toho zejde. Myslím, že něco máme ošklivého. To se hned dozvíme. No, do toho. Jestli budu zvracet, tak je to tvoje vina. A z takové směsi určitě budu chtít zvracet. Jo, vypadá to nechutně. Je to, jako bych měla v puse popelnici. S tímhle smradem to dlouho nevydržím. Můj to ale neznamená, že to musím čichat já. Držte mě, já padám. Ale ne, ten česek položil i Milu, to je hrůza. Jsem tady, jsem poho. Páni, dokonce hranolky jsme objevili na obličeji, to je super. Zatleskáme a čas na česnek. Vím, že to nevoní moc hezky. Mám toho hodně, ne. Ty, já mám celou horu. A já jen jeden, ale taky jsem naštvaný. Etane, začínej, jsi chlap. Proč? Fuh, to smrdí prostě strašně. A jak to chutná? Typni si, o nic líp. Chudák, Ethan. Nechte mě. Emo, teď ty. Musím. Možná lepší ho vyhodit? Hele, ne, yes. Co, ale budu smrdět? Fuh, to je hrozné. No to je. Juli, čekáme na tebe. Mě někdo volá. Sedni si, nelži. Dobrá. Tak to je lepší. Jsem silná, zvládnu to. Ethane, nebuď tak zlý. Tak se podívej, jak to je vtipný. Proč vůbec jím tenhle humus? Víte, kdo tu chybí? Upír. Neblázni, Ethane. Zbývá jen trochu. Sněz ten česnek, nebo s ním já tebe. Nech mě, i bez tebe je mi hrozně. Zezelenala si. Umírám. Konečně ten cirkus skončil. A kej se k nám on nikdy nevrátí. Dívky, porazil jste upíra. Zábava je zábavou, ale oběd podle plánu. Palačinky. Ethan má jednu, Emma jich má několik a Julie má celou věž. Mám hlad, tak začnu. Pro ozdobení palačinky tam dám šlehačku a M&M's. Je tak dobrá. Budu se obezvat až za ušima. Emo, teď ty. Taky si vylepším palačinku. Nejdřív ji musím trochu zvětšit. Pomůže mi k tomu váleček. A teď je čas na šlehačku. Dám jí tam celou horu. A marshmallow. A také bonbonky. Je to skoro jako dort. Obrovský a velmi dobrý. A jak to dáš do pusy? Nebojte se, vždycky si nějak poradím. Já chci taky rozvalit palačinky. Ethane, dej mi ten váleček. Na, tak a tak. A padá to. Přímo na nás. Promiňte. Na, tady máš. A teď žvíkačky. Ethan má hodně, Julie o něco míň a Emma se vystačí s jedním balením. Nebuď smutná. Wow. No běž od toho, to jsou moje žvíkačky. Tak začneme. Je tak šťavnatá a je jí tolik. Dej pozor, aby se ti vyšlo do pusy. Mám jí velkou, to zvládnu. Nevychlubuj se. Taky mám žvejky. Hej, Julčo, mám pro nás super plán. Pojďme ho hypnotizovat, jo? A všechno si vezmeme, jo. Mám tady jeden speciální kruh. Ahoj, Ethane. Co chceš?
Podívej se sem. Jo, zafungovalo to. Ruce jsou zavázané. Ber si žvejky. Co? Hej, nechte toho. Jsou moje. To je nefér. Haha, podvedli jsme ho. Vraťte mi, zlodějky. Už mám toho jičení dost. Potřebuješ něco, co tě umlčí. Žvejka pomůže. Skvělý nápad. Jeden, dva, tři a stůl nám rozesnili citrony. Víme, že nemáte moc rádi. Emma jich má hodně, Ethan něco mí a Julie jen jeden. Julie, začínej. Dobrá, no. Blé. Fuj. Ethane, teď ty. OK, no. Fuj. Dokonce i pro mě je to kyselé. Já se teď rozbrečím. Emo, pojď na to. Ne, je to snadné. A, je to kyselé, ale jí se to dá. I když ne, je to hnus. Vyplevni to. Možná, že nás zachrání šťáva? Skvělý nápad, Julčo. Tady je special kohoutek. Ethane, dej mi sklenici. Vydrž. Tyjo, fakt to funguje. Jedné sklenice ale nestačí. Žádný problém. I dvou bude málo. Ještě. A tady je. Tak obrovská. Ale i ta je skoro plná. Pozor, byste to nedozlili. Tady máš talíř. Ne, nepomáhá. Teď něco seženu. Jsou tak vtipní. O, kyselá šťáva. Ethane, dělej, vykouzl něco. Snadno. Hot dogy. Emma má jeden, Julček má víc a Ethan 100. Chci začít první. A ještě kečup. A hořčice. A co mě? Vypal, je čas to ochutnat. To je tak dobrý. Moc dobrý. Ethane, pojď. Teď to bude vynikající. Emo, můžeš mi dát ty omáčky? Jasně, ne? Super. Ani nevím, jak je všechny vzít do ruky. Žroutík, Ethan. Nemůžu toho nechat. Teď jsem navzadě já. A co když... Jasně. Co to tam je? Teď si udělám srandu z našeho žrouta. Jak se mu bude líbit balónek? Ethane, tohle je pro tebe. O, další hot dog. A těch není nikdy dost. Hám. O, bum. Opravdu bum. Co může být lepšího než Chupa Chups? My si myslíme, že nic. Julček má hodně, Ethan míň, a já má bohužel jenom jedno balení. Ty jo, já jich chci víc. A já jich mám dost. Tyhle žvejky budu žvykat až do konce života. Mazec. Emo, podívej. Ethane, podívej. Záviďte. To jich mám, co? Dva pohyby a všechny mám v puse. Jsou tak šťavnaté. Podívejte se, kolik jich je. Možná se přestaneš vychlubovat. I když já jich mám míň, žvejky zůstávají žvejkami. A jsou výborné. O, já jich chci víc. Jasně, trocha magie a podívejte se, jaký mám velký balení. O, ty jsi skutečný mák. Teď mám hodně žvíkaček taky. Mňam, mňam, mňam. Hej, jak se vám líbí moje bublina? O, držte mě, letím pryč. Povedlo by se mi to taky? Jo, a letím. Letím. Emo, koukni, letí pryč. Co? Emo, ty taky? Kde jste všichni? Babičko, zbuď se už. Balička už ví, co chce jíst. A teď si žádá hromadu horkých palačinek.
Žádný problém. Babičko, probuď se. Musíme palačinky. A já vím, jak se dělají. Babička a šéfka udělal se tak rychle, že se toho nikdo ani nevšiml. A teď smaží palačinky. Vypadají pěkně, ale je to jim líp. Koukejte, co mám. Do těsta kápnu pár kapek barviva. A palačinky budou barevné. Páni, Andy se rozhodl potěšit maličku něčím neobvyklým. Podívejte se, jak jsi nechystal barevné těsto. A navrch dám marshmallow s krém. Až nozdobím barevným posypem. A je to. Ty jsi tak nedbalý, Andy. A vůbec, palačinky nejlepší se syrupem a kouskem másla. Jedná se o jednoduchý, ale to je osvědčený recept na obyčejné palačinky. Palačinky se varují syrupem? To je až moc prosté. Tady je krásná porce palačinek od pravdového profesionála. Na to si vezmu vajíčko. Tento recept se nazývá sázené vejce. Do hrnce namařit vodu a rozkoupnu vajíčko rovno do vody. A zatímco se vaří, vezmu si plátky šunky a listy zeleně a všechno to dám krásně mezi palačinky. Sázené vajíčko je hotové. Dám ho na vrch. Krásné, chutné a velmi zdravé jídlo. Jinak jsem holčička ocenila vaše úsilí. Čí palačinky budu chutnat asi nejvíc? Ty od brachy asi moc zachutnaly. A teď ochutnáte od babičky. Taky chutnají. Palačinky šéfky projí neobvykle. Ale syrový vajíčný žloutek je nechutný. Ne, tak víte, co byla neucenila. V tomhle kole vítězí Andyho duhové palačinky. Jo, vyhrála jsem, hurá! Pojď se, já ti to upravím. Babičku, nesahej na mě. Všichni pozor, malička chce jíst čemnatý steak. Žádný problém. Babička to zvládne. Fakt? Jasně. Je to taky zvládnu. Tak si to vezmu a usmažím. Nic složitého. Jak můžete smažit steak bez oleje? Pánek na grilování si musí vždycky vymazat. Jo? Teďka naliju olej. Andy, nemusíš to mít tolik. A taky by se měl jít do pánve a ne všude kolem. Teď hodím do pánve kousek masa a orestujeme. Jo. Líbí se vám to? A jak? Akorát to taky zvládnu. Jasně, Andy. Hlavně se prosím tě trv do pánve. Trefil jsem se. A malý muži, dívej se, uč se. Mimochodem, můj steak je skoro hotový. Perfektní medium rare. Teď ho můžu osolit. Skvělý hot. No jo, prosím vás. Hey. Babi, hele, já teďka taky vyhodím. Jako správný kuchař. Oj. No! Ale ne, spadl na podlahu. Jo, a nalepil se mě vlasy a špína. A ještě je syrový a nepropečený. Možná se toho nikdo nevšimne? Ne, tohle jídlo nemůžeš podávat. A já vím, co mám dělat. Nalep na něj kečup. Ten zkrášený do dokonalosti. Tak a je to. To nádherně voní. Díky, Mio. Můj steak je opravdu dobrý. Bývám přidat snítky rozmarínu na ozdobu. To mu říkáš dekorace, babi? Já jsem něco lepšího. Páni, Mia zná tajemství slavného zlatého steaku od Nusreta Geke. Bude to pravý zlatý steak jako v té nejdražší restauraci. Podívej se, jak se blejská. Hotovo, teď se může podávat. Dobrou chuť. Konečně jsme se dostali k ochutnávce. Maso s kečupem se maličkem moc nelíbí. Fuj, jen se na ně podívejte, jsou na něm vlasy a další špína, no tak to ne. A teďka ten zlatý steak. Bude maličké chutnat? To mě fakt zajímá. Asi jo, ale nejsem nějak zvlášť nadšená. Babičin steak úžasně voní. A hlavně malé zachutnal. Jednoduché a prosté, ale jaká chuť. Babičin steak je číslo jedna. Babička vyhrála, hurá, hurá. A teď je čas na desert. A malička si chce dát zmrzku. To zvládnu levou zadní. Jo, babička, věk dát zmrzlinu. Na to není složitého. Takže, co bylo v receptu? A musím to nakrájet na malé kousky. Rozkrájet na kousky? To umím taky. Bak! Ha, moc rád sekám zmrzlinu. Je to hustý. Pozor na nože, mladý muži. A nerozhazuj jídlo po kuchyni. Nechal jsem se trochu unést. Promiň, babi. To se stává, když vaří amatéři. Já už jsem mezi tím všechno udělala.
Bývá jen udělat krásné podání. Zmrzlinu beru s dobře citronovou kůrou. Kyslá chuť citronu se ke sladké zmrzlině moc hodí. Listy máty. A hlavně při podávání kouř suchého ledu. Takhle se zmrzlina podává v těch nejlepších restauracích. Oh my god. Tak a je to, voila. Jen se na to podívej, to je báječné. Páni bou. Babička už má taky skoro všechno hotové. Já zmrzlinu zatočit neumím, takže to prostě rozřezme čtverečky a dám to v demističky. A poliju to čokoládovým syrupem. Moje zmrzlina rozhodně bude lepší. Teďka to zabalím a dám to do mističky. A ozdobím to šlehačkou. Prostě jí miluju. A teďka všechno posypu dohovými Skittles. Trubičky pro krásu, nějaké sušenky Oreo a je to. O, babičko, dovolíš? O, jasně, díky. A teďka všechno zaliju čokoládovým syrupem. To je cukru? Jo, hodně cukru. Uvidíme, která zmrzne, bude mačka chutnat nejvíc. Ohromující podání očévku na ní fakt zapůsobilo. Čas ochutnat. O, ta citronová kůra je moc kyselá. Už to nechce. Ale tyhle kousky zmrzliny v čokoládem syrupu od babičky jí asi zachutnaly víc. Konečně je hodná zmrzlina od bráchy. Šláčka, trubička, skytlsky a zmrzlina. Naprosto lahodná kombinace a máme tu vítěze. Jo, věděl jsem to, hurá! Babičko, pojď se obejmout! Jo, ještě babi, dělej! Tak všem pozor, pokračujeme v našem souboji. Další jsou krasány. O, babičko, jste z Francie? Víte, jak se dělají krasány? Babička zná obchod dobrým těstem na krasány. Zbývá je dát do trouby a počkat, až bude těsto rozlatovat. To taky umím. Jeden, druhý a upeču. Jsem pašák? Výborně, vnoučku. Zmražené těsto neschvaluji. Já si dělám výhradně do svoje domácí. Mimochodem naše šéfka Mia pracovala v těch nejlepších restauracích Paříže. A zná nejstarší recept na krasány. Podle tohohle receptu se dělají krasány pro samotného Ludvíka, francouzského krále. Nebo spíš pro všechny Ludvíky, kteří kdy byli na francouzskými krály. Maličko proto čeká opravdu královský desert. Andy s babičkou s úžasem sledují šéfky počínání. Jak obratně uhnětla těsto, poskládá ho do vrstev a kroutila budoucí kroasány. To je dovednost. Ne, nebudu mít tak cool. Ale mám nápad. Já přemyslím kroasánům Nutellu. Ach ano, moje oblíbená čokoláda pomazánka. Mňam. To jsou maníry. Ach, musím vydat své kroasány. Povedly se mi úžasně. Jsou do zlatova upečené. Andy! Koukej, hoří ti to, Andy! Ale ne, to ne! Brácha se nechal tak unést Nutellou, že se mu spálily kroasány. Ano, čokoláda pomazánka je opravdu vynikající. Ale jak teď budete kočené kroasány podávat? Nebuď smutný, vnoučku, jsi pašák. Co teda jo? Kroasány jsou upečené. Je na čase začít podávat. Trochu je naříznu a dám do nich vlastní krém. A teď jahůdky. A navrchu je ozbím mouškovým cukrem. Voila. Všechno je hotové. Ochutnáváme. Spálené krasanty obráky vypadají hrozně. Jo, neskoušej je. To je vůně. Babičky krasany jsou výborné, sladké a dokonalé. Naši holčice moc chutnají. Páni, to je ono. Jahody, sladký krém a lahodné těsto. Připravené podle královského receptu. Krasány očevky jsou očividně nejlepší. Děkuji. Proč mám takovou smůlu? Mám jen jednu pizzu. Protože všechny ostatní mám já. Ne, to já mám všechny pizzy. Podívejte se na tu věž. Pane bože. Ty máš obrovskou věž pizzy, já mám jenom jednu. To není fér. Nefňukej, prosím tě. Radši rychle začni jíst. Doufám, že moje pizza aspoň bude lepší. Rozhodně vypadá líp než ostatní. Mňam. To je spousta síra. Ten miluju. Hej, nejsem pytel na odpadky, aby se po mně házel, jasný? To si sem dělá srandu. Víš co, tady máš. Hej, proč se hnedka prát? Neudělal jsem to schválně.
já chci tak rychle sníst moje pici. Už při pohledu na ně se mi zbíhají sliny. Nemyslela jsem způsob, jak jíst rychleji a pohodlněji, abych se nešpinila moc ruce. Páni. Wow. Nemyslela jsem si, že toho někdo dokáže. Jak to děláš? Ty pice jsou tak dobrý, že mám i navíc. O, co se mi stalo? Myslím, že už ty pice nedáváš. No a my se rádi nějaké dáme. Mňam. Musím se hned vrátit do normálu. Kde jsou moje pici? Kdo je ukradl? A opravdu, kdo se opovážil? Vy zloději, nestydíte se. Já se vůbec nestydím, protože nemyslím na to, jak budu jíst svoji hromadu pici. No co, picičky, je čas vás hodnout. Asi by si neměl jít ze spodu. A co by se tak mohlo stát? Aj. A je to. Říkali jsme ti to. Jo, to byl fakt hustý picipát. Proč je takhle trestají? Neznáším česnek. A kdo by ho měl vůbec rád? Vy máte prostě smůlu. Protože já mám jenom jeden. OK. Proč se směješ? To znamená, že budeš jíst první. Haha. Lehce. Nejsem žádná posroutka. Tady se s ním rychle poradím. Hlavně, abych se nepozracela. Ach ne. Asi jsem přecenila své síly. Takový syn, co se prostě nedá jíst. Už toho mám dost. Tu určitě. Ten česnek musíš sníst celý. Mám pro tebe dokonce speciální dárek. List na česnek. Můžeš si do něj všechny česnek dát a vymačkat se ho do pusy. Nechci, jinak se pozracím. To nebyla otázka. Otevř si pusu. To je humus. Teď to jako by se mi kočka do pusy. Víte, co myslím. Oh, já to dokonce i cítím. To je smrad, to je strašný. Ještě, že mám prusecky žvíkačky. Děkuji mnohokrát. Teď to nebudete muset čichat a já trpět. Alexi, teď ty. Vrni se na svůj česneček. Proč bych to měl jíst? Podívejte se, jaký skvělý náhrdelník bys toho mohl být. Hele, nech toho. Stejně to budeš muset sníst. Dobrá. Nejprve se vám musí zbavit těch šlupek. Ty fakt jíst nebudu. Na to mám tuhle obrovskou vázu. Zaklepeme s tím takhle hezky. No, teďka už ani zbylo jenom stroužky. Takže můžu začít. Ježiši, to je ten největší humus, jaký jsem do životě jedl. A já teď chápu, jak mi smrdělo z pusy. Jednoduchý kuliček na prádlo vždycky ochrání před jakýmkoliv zápachem. A jestli toho bude málo, můžete ještě použít a sežet vzduchu. Nemyslím si, že to pomůže. Musíme zneškodit zdroj tohoto zápachu. Funguje to, ale doma to neopakujte, protože ten osvěžovač je velmi nebezpečný. Aspoň už mi nesmrdí z pusy. Super. Juču, na co čekáš? Jsi ten česnek, honem. Nesnážím ho už od dětství. Jestli uvidíte, že mi se zemlal obličej, tak mi pomozte, prosím. To je nechutný. Fuj. Proč tak spěcháš? Jo, nemusíš nikam spěchat. Aspoň se toho česneku rychle zbavím. Pání, to je odvážná. To je rychlost. Jo, čem nejsi skvěle. No je to, zbývá jen trochu. Ty jo. Jak to dělá? A je to, už žádný česnek. Fuj, ani já jsem takhle nesmrděl. Jo, če, milí to, ale budeme tě muset izolovat. Nebo z toho smradu všichni omdlíme. Za co? Nemůžu dýchat. Zafungovalo to. Konečně to tady nesmrdí. No jo, a já se cítím mnohem líp. Hurá!
Ach jo, s tím taky nemám štěstí. A já jsem šťastlivec, mám jich celé balení. Podívej, kdo tu má opravdu štěstí. No jo, pro jednou jsem i já musela mít štěstí. Milotek máš nemín, tak začni. Myslím, že sníst jeden tiktok je opravdu lehký. Bylo dobrý, ale bylo toho málo. Ale jsi teď ty. Konečně, teď se najím. Co se děje? Proč se něco sype? Kde jsou mý bombony? Haha, ale jsou došle tiktaky. To určitě. Ty jo, teď jsme všichni rozsypali po stole. Myslím, že všechny rychle vysvěj obyčejným brčkem. Hotovo. Jučo, sedí na dozůstal. Nemám prostě nebrzký balení tiktaků. Mám celou kupu obyčejných balení. Takže jich dost pro všechny. To určitě. Všechny tiktaky jsou moje. Miluju je, takže všechny ty balení rychle s ním sama. Hej, ani se sama nepodělila. To je v poho. Vím, jaký ukrásný balení. Tadám. A tiktaky jsou naše. No tak stůjte. Že se nestydíte krást. Nemáš žádné důkazy. Nemůžeš nic dokázat. Já dám hnedka lekci. Jučina pomsta bude strašná. Tu máte. No co, líbí se vám to? Teď budete vidět, jak vykrás bombony. Milo, to je celá spousta sladkostí. Honem, chytej je. Jo no. Mňam. To snad ne. Už nám žádný tiktaky. Všechno jsem to použila na náboje. A rozdělal se s námi. Jen jedna Twixka. Tak málo. Ale stejně to lepší než nic. S ním aspoň tu. Vypadá to, že tady má někdo opravdu hlad. Au, dávej pozor. Trefila jsi mě do čela. A udělám to znova, když nebudeš otravovat. Něco jsem vymyslela. Dívejte se na to. Já mám strach. Odlož tu pilu. Klid, musím s ním nakrájet Twixky. Pozor, ty drobky letají všemi směry. A je to. Už to skoro mám. Už mi zbývá jen poslední řez. Díky tomu bude to jezení mnohem pohodlnější. Ušpinila si nás, jen se na to podívej. Promiňte, vyšlo to náhodou, nechtěla jsem. Podívejte se, jak se mi to povedlo. Teď to vypadá, že toho mám víc. Bylo to dva kousky a teď jich je 10. Skvělý. Jak nechce, by to skončilo. Je to nevyhnutelné, ale všechno má své výhody. Teď si můžu pochutnat já. Obaly jsou zbytečné, musím hnedka vyhodit. To se ti povedlo? Díky. Teď je můžu sníst všechny najednou a nic mě nezastaví. Ty jsou tak dobrý. Ještě, že jich mám tolik. Vymyslela jsem to. A na co ti bude ta dětská lahvička? A moje hlava. Proč mi pořád něco házíte? Promiň, ale musela jsem si udělat čokoládové mléko. To se mi asi povedlo. Jsem si jistá, že Twixky s ním budou chutnat ještě líp. Jo, je to skvělá kombinace. Taky bych to ráda ochutnala. Někdy jindy. Konečně jsem nasedí já. Už vím, co dělat s takovým nosím čokolády. Začnu tím, že odfouknu všechny obaly. Wow, jak jsi to udělala. Úžasný. Páni. A teďka začnu stavět věž. Vezmu si na to špachtli a nějaký sladký cement. Takže Nutellu. Bože, tak krásně voní. Jsem si jistá, že bude k těm fixkám skvělým doplňkem. Podívejte se, jak pevně držíme sladké cihly pohromadě. Už toho moc nezbývá. A poslední dám na samý vrchol. Úžasný. Jak je ta věž vysoká. Musíme to ochutnat. Proč se mi věž hýbe? Co to děláte? Ona teďka spadne. Nechte toho. Okamžitě.
Ale ne! Jej, vypadá to, že jsme měli poslechnout. Já vám teďka ukážu. Promiň, nemohla jsem si pomoct. Ještě jsem měla helmu a nezranila se. Wow, želé oči! O své porci bych nemluvila v množném čísle. Mám to jenom jedno oko. Někdo zase dostal to nejmenší porci, haha. Tu máš, nesměj se mi, na tom není nic vtipnýho. O co jde, byl ten vtip. Neměla jsi mě bouchat do obličeje. No nic, já ti to vrátím. Uvidíme, jestli ti bude líbit tenhle žertík. Podle mě to je práce strašidelně. Pomoz mi! Co se stalo? To je tvoje oko? To je hrůza. Nemůžu se na to dívat. Děsí, že jo? Co se děje? Proč se po mně hodili oko? Ups, myslím, že jsem ten žertík vymkl s rukou. Pomoc, dusím se! Je nejvyšší čas, abych se nasnídala. Tyto čokoládové kuličky jsou tak dobré. Mami, to je oko! Ještě to byl vtip. Už jsem se stihla vyděsit. Mimochodem, ty oči jsou vynikající. Zanulujete si je, to je jasný. Škoda, že už žádný nemám. Takže teďka se mnou sedí já. Doufám, že mi taky bude chutnat. Jo, jsou vynikající. Miluji žele. Hej, kam na toho ještě ruce? To je moje porce. Všech to očí je mých. Jak jsou jemné a sladěvčké. Super. Co si tak, jak to mám ráda. Nerozdělíš se, prosím, když jich máš tolik. Jo, dej nám každé jedno oko, prosím. Je mi líto, ale žádné nemám. Máte smůlu? Je pozdě. Je mi nějak divně. Co to je? Mami, co se to děje s mým obličejem? Vypadá to, že to někde přejedl. Jen jedna brambůrka. Podívejte se sem. Už jste někde viděli slobalení Pringles? Vidím, že to má někdo smůlu. To jo. Jej, ani nemůžu sebrat. Co to dělá? Musím si vzít lupu. S její pomocí se konečně budu moc najíst. Hurá, mami! Pokusím se to potěšení co nejvíc natáhnout. Asi je konec. Tak rychle. Je to dokonce lepší. Teď já. To je těsné, víko. Nemůžu ho sundat. No tak, dělej, otevři se. Vypadá to, že to nikdo zůstane ohladu. To ani náhodou, s tím nesouhlasím. Stejně to otevřu. Podívejte, dokázala jsem to. Proč jsi to vyhodila? Abych vám ukázala, co umím. Wow, super. To si zaslouží respekt. Jasně, že ano. Pojídání čipsu jsem prostě mistr. Oh, moje hlava. Všechno se motá před očima. Asi by měla víc trénovat. Dobrá, dáme jí chvíli, ať se zpamatuje. A já si mezi tím sním se bramburky. Své nejlepší kamarádky pamatuješ? Poděl se se mnou. Myslela jsem bramburky a ne obalem. Promiň, ale slyším, co říkáš. Oj, asi jsem měla ještě chvíli ležet. To je tak dobrý, nemůžu přestat. Pozor, mám si zase bouchla. Tak a dost, takhle to dál nejde. Au, to bolí. To jsem měla štěstí. Nedělo kopené závěry. To má za to. Dostala si zasloužila. Brokolice, to myslíte vážně? A já mám jenom nějaké semínko. Co s ním mám dělat? Nemám ponětí. Dobrá, prostě ho sním a skoncuju s tím. Nemůžu to rozkousnout. Co se chystáš udělat? Myslím, že bychom měla zasadit do země. Neházej to na nás, nech toho. Musím vykopat hlubší dírku. Jinak to semínko nevroste. Ale obě se kvůli tobě celá odhlínej. A moje semínko už taky. Opravdu si myslíš, že to něco vyroste? To se brzy dozvíme. Ale zatím si svojí brokolici. Fuj, smrdí prostě nechutně. Nesnáším zeleninu. Je tak nechutná.
Ještě jsem dostal tu nejmenší porci. Tak, potřebuji okamžitě kolu. Ta mi pomůže. O, dej tu kolu sem. Musím to semínko zalít. Teďka určitě vyroste. Pomohlo to? Jo, začal klíčit. To snad není pravda. Super. Tak to ochutne, dobrou chuť. No, já viděl, že tak dopadne. Když bych to ani nezasazovala. Nemám ráda brokolici. Nesnáším zeleninu. A ještě máš celou pusu od hlíny. Ale zvládla jsem to. Teď ty. Myslím, že vím, jak jí celou sníst. Podívejte, tamhle pták. Nalítli na to lupačky. Jak se dej se to napálit? Budu přestírat, že jsem to snědla, ale prostě někam dál zahodím. Ty si myslíš, že nás oklameš? Tak to ani náhodou. Všechno to seberu a přinesu zpátky. A je to, už jsem to skoro snědla. Zbý ošen poslední kousek. A co tenhle zbytek? Tohle je pro tebe. Neděkuji mi. No, vypadá to, že můj plán selhal. Byla jsem odhalena. Yes, yes, nenech se rušit. Skytles? Úžasný. Ne, každá dostala velkou porci. Ach jo, dole mi jenom jeden bombónek. Lustr! Směs, ten by se směl poslední. Já vím, co dělat. A co ti je telefon? To brzy pochopíte. Jen trochu zvětším svůj bombónek. Wow! Nevěděla jsem, že je tohle možné. Stále mám jenom jeden bonbon, ale je tak velký. Skvělý. Páni, takový bonbon by se mi taky líbil. Jsi dobrá. Jo, a předávám štafetu. Vrni se na to. Mám taky skvělý plán. To budete koukat. Budu ty skytlesky chytat do pusy. Nechytila, nechytila. To nevadí. Jo, nevadí. Protože jsem vymyslela něco lepšího. Okamžitě toho nech. To jsou moje bonbony. Sníme sama. Jakou barou mám začít? Je jich tolik? Touhle? Nebo mám začít s touhle? A, vím, co mám dělat. Co to sakra je? Zatím to nechápu, ale asi má něco za lubem. To je výherní loterie, která mi poradí, co mám dělat. Tak, co pak tam je? Máš tam oranžový bonbon, co to znamená? Jen jedno, teď už vím, jakou barvu si mám vybrat. Potřebuju oranžové bonbony. Jak to chutná, jsou dobrý? Moc dobrý. Teď už je mi úplně jedno, v jakém pořadí je s ním. Tak já si asi taky zahraju. Páni, podívejte se, co je tady. Jo, vytáhla si šťastný balónek. Tak jsem sněl tak obrovské skytlostce. A konečně se můj sen splnil. To je super. Ty jo, podívejte, jim ještě spousta bonbonků. Jako kamarádky bychom se to měli rozdělit. To je skvělý nápad. Nevadí mi to, dejte si. Díky moc. Mňam. Malá Jane teďka nakreslí dort svých snů. Pozorně sledujte. Hele, vajíčka jsou moje. Ha, díky, šéfe. Op, op. Jejda, rozpilo se. Ale ještě do misky. Teď zvindáš všechno, co by tam být nemělo. Fuj, to vejce je tak slizké. To je hnus. To skořápu tam nechám. Nic se neděje. Nočko, ty tomu dáváš. Já ti s tím pomůžu. Tady máš ode mě lifehack. O, cukr. Teď tam trochu nasypu na sazení života. Babička nevidí? Jak jako trochu. Potřebuji hodně cukru. To mi stačilo. Teď tam musím najít mlíko. Ale jak ho otevřít? Nejde to. To je špatně, otevři se. Oj, všechno se rozlilo. Ups, jsem celá od mlíka. Co se od nich učit? Jejda, žádné mlíko už to nezbylo. I když tady kapka ještě zůstala. Myslím, že to postačí. Bude to trochu hustší, no. A přidáme mouku. To je důležité. O, já si kakýchnu. O, jsem celá od mouky. Hej,
Aha, babičko, neboj se, ona se to směje. Proč ječíš? Podívej, o sebe nic nemám. Tvoje ječení alespoň něčemu pomohlo. Vraťme se k dortu. Nasypu mouku, ještě víc a promíchám. Tak mě to učila babička, i když na co bude tahle metlička, radši to udělám rukama. Podívej se, jak bys měla pracovat s metličkou. Je to jednoduché. Neplň si hlavu nejrůznějšími hloupostmi. Je lepší použít tuhle mašinku, která udělá všechno za tebe. Těsto je hotové. Musím to ochutnat. Okay. Skvěle. Teď tam musím dát trochu kaka, abych měla čokoládové těstíčko. Hotovo. Naluj to do kulaté formy. Budu mít výborný dort. Dám ho do trouby a čekám. Super, babi. A já jim Oreo. Jsou tak dobrý. Jasně. Na spodní vrstu použiju sušenky. Budu mít sušenkový korpus Oreo. A teďka na vrch naliju se barevné těstíčko. Chci to udělat chaoticky. A my vznikly krásné linie. Jdeme péct. Konečně to mají ty materiály hotový. Konečně můžu pokračovat ve sestování svého dortu. Těsto už mám hotové. Obarvila jsem ho do duhových barev. Jsou tak pěkné. Maličké těsto bude moc líbit. Teďka všechno mám do kulatých zapékacích forem. A dám úplně do trouby. Nesmí zapomenout ani na jednu formu. Skvělý. Všechno je perfektní a pod mojí kontrolou. A je to. No, můj dort je hotový. Vyndám ho. Yes! To je vůně. Otočím ho a položím na něj kulatou formu. Proč? To hnedka uvidíte. Bude to skutečná krása a magie. Do formy naluju jahodový sirup a nasypu tam barevný posyp. Na vršek dortu položíme naši roztomilou princeznu. Co vám to připomíná? Jasně, budou to šatičky. Hej! Okay. Taky bych měla vyndávat. Nasadím si rukavice a vyndám ho. Chtěla bych použít plav. To je tekuté marshmallows. Je tak sladký a lahodný, že se Jane bude ulezat až za ušima. Mému dorníku přesně tohle chybí. Jen se podívejte na tyto krásné barevné linie. Je to můj první dort, jsem tak nervózní. Napište do komentářů, jak se vám líbí. A já pokračuji ve zdobení. Boky teďka ozvím KitKatem a udělám duhové srdíčko. Hotovo. A co máte vy, šéfe? Měla upečené sladerné barevné korpusy. Teď všechny vyndám a začnu sestavovat dort. Hotovo. A teď ozdobím svůj velký dortík. Použiju barevné posypky. Celý dort musí být zahalen barevným posypem. Vypadá to krásně a moc lákavě. A poslední mi duha nahoře. To je nádhera. Přidám trochu šlhačky. A mám hotovo. Hustý. Oslavenkyně, čekáme na to hodnocení. Wow, všechny dorty jsou tak pěkné. A tohle je tak zajímavý a roztomilý. Moje milovaná princezna. Co musím udělat? Zvednout tu formičku. Ani to je dortová panenka. To jsou krásné lakavé šetičky. Ochutnám. To je výborný. Díky, babičko. Dobrou chuť, zlatíčko. Wow, to je dortoce hry. Snažila se na maximum. Rychle to ochutnám. To chutná báječně. A co je tohle za zázrak? Ten dort vypadá bombově. Ochutnám ho. To je chuť. Je nádherný a vynikající. Mňam. Ale komu bych měla dát vítězství? Nemůžu si pomoct. Vítězství dávám dortu od šéfa. Je úžasný. Rozhodně vyhrává. What? Co, vážně? To bylo tak nečekané. Dělám si srandu. Jinak to být nemohlo. Malá Janetka dokončí kresbu. Hej, babičko, nespí. A už to má dokreslené. Cupcakey. Vidím, že šéfka s tím nemá problém. Vivien už je ready začít, ale babička jako obvykle klidná a sebevědomá. Začínáme. Mezi babičkou a šéfem probíhá tvrdý boj. Kdo umí lépe vařit, babička nebo šéfka? Komu fandíš ty? Napiš nám to do komentářů. Babička začala hnít těsto.
ale šéf je rychlejší, má mixér. Babice dá jasně najevo, že vítězství se jen tak nevzdá. Hej, jsem tady. Hned obarujím těsto na červeno. Budu mít nejkrásnější cupcakey. Možná, že budou krásné, ale ne, můžu mít i lahodné a úžasné. Situace se vyhrocuje. Kdo to udělá první? Stačí jim předat mouku? Ale je tam jeden pitlík. Vylika roztrhnete a mouku nedostane nikdo. Zdejte se někdo. Možná chceme vyn mouku? A mouka odletěla. Vyvin, ty zase vypadáš jako dort. Zbývá předat mléko a vejce. Náš boj ještě nekončí. Stačí mu péct piškot a všechno bude skoro hotové. Ne, to je tam skoro hotové. Hej, vy už pečete? Ty už tam něco hotové. Víš, že použijem už hotové piškoty. Teď do koláčku nasypu arašídy. Sestra Jenny prostě zbožňuje. A k arašídu musím přidat karamel. A ty piškoty chci rozrtit na drobky. A teď udělám cupcake do sklenice. Je to jako dot ve sklenici, ale jen cupcake. Hlavně držet pořadí. Šlehačka, ovšech a karamel, drobenka ze sušenek, voilà, hotovo. Oj, i můj piškot je hotový. Ne, to můj je hotový. Oba vaše piškoty jsou hotové, prosím vás. Rychle vyndejte ven. Babička už z korpus vykrojila kolo. A šéfka už udělala na kapky odpovídající velikost. Babičko, měl bys pospíšit. Ano, ano, už mažu vrstvy krémem. A navrch dám jahůdku. Jane to bude milovat. To si nemyslím. Malé Jane bude víc chutnat můj cupcake. Ještě k němu dám kopeček zmrzliny a čokoládové lupínky. Dokonalá kombinace. Voilà, dokonalý dezert se může ochutnávat. Páni, že vypadá tak krásně. Už mi tečou sliny. Ochutnám tenhle cupcake ve sklenici. Je to moc dobrý. Karamel a rašíry. Co mohlo být lepšího? Máš to moc dobrý, ségra. A co pak máme tady? Tohle asi udělala babička. Její krém pozám z tisíců. To je lahoda. A toho určitě udělala šéfka. Takhle to umí jen ona, jako z drahé restaurace. Perfektní. Co si máme brát? Nejvíc mi chutná kapka od ségry. Co já? Vyhrála jsem. Wow.